OK, takže čau, já jsem Smolly a vítám vás u večerního let's play hry Shakes and Fidget. Dobře, takže mám tady zapuštěnou postavu na E29 Krky od Martina Staňčka, takže ještě jednou děkuji za půjčení a dneska tady vyklikáme nějaký podzemka, má tady jednu hubku, takže podíváme se, co tady má a jak ta postava vypadá. Pak tady mám ještě svoji S27, kde fakt uděláme jenom taky dneska kratičky let's play, něco naklikáme. Vidíte, že mám pořád stále tu kytaru, když jsem už přemýšlel, že ho někdy prodám nebo tak. Ještě tady trošičku v lepším obrazu by to na mě víc svítilo. Jo, to je lepší. OK, boom, jdeme na to. Tak jo, začneme nás v sedmičce. Tady dneska jsem ještě nebyl. Takže vlastně 27. Má ten tornádo? Tornádo nejde, nebo co s tím je? No nic, nevadí. Zkusíme tady každopádně portál, tam jakože bereme jakž takž, quest máme hozený, dobře, dobrý vědět, a ani běžka nejde, nevím, co se s ní teďka děje, a půjdeme asi do pekla, nebo zkusíme mazlíčky, zkusíme mazlíčky, tak jo, mazlíčky zkusíme s tím, 75, to nedáme, no. To nevadí, no, ale aspoň když jsme to zkusili, stává, že jo, nevadí. Půjdeme tady někdy do stěnného podzemka. Já bych to viděl na stopu krysu, tak uvidíme, jestli to půjde. Ještě 12. Já musím fakt nakrát hodně, takže to asi nepůjde jen tak. Dobře, koukneme jsme tady ty hodiny. Další hodiny. Easy. Kolik máme hodin? 2. Pohoda. Tak, máme 2 hodinky, takže můžeme přeskočit ty questy, teď to nemá cenu. Já bych šel Ohví elementál. To je velký level a je to mák. Takže tam toho vůbec neberme. Dobře, dobrý vědět. Tak půjdeme do pekla. Jo, tam máme klidnou duši. Neklidná duše taky nepůjde. Bez elíků rozhodně ne. Takže nasadíme nějaké elíky, pokud tady něco máme. Jo, to možná šlo. Tak vybereme tady ty věci. Tady máme fakt dlouho, jsem tady neklikal. A teďka je nějakých 11 hodin večer, takže stočí hodně špatně, ještě musím mluvit potichu. Tak půjdeme na to S29. Na S29 tady půjdeme do portálu, podíváme se, jak to tady vypadá. Mám tady besty, nebo on tady má besty. Tak jako jasně na tom levelu to moc člověk nebere. Neříkám, jestli mám dělat, takže zatím nebudu nic používat, žádný elíky nebo tak. Tady budeme krmit jasně. Jak se jmenuje? Pískuník je 54. Tak aspoň něco sejmeme. Na pohodku. Jo, necháme tam to jabko. Dobrá, no. Ten pořád někdo chodí na to, já to slyším. Nechám to tak, jdeme natáčet dál. Máme tady pevnost černých hlebek a to je temný jezdec a nemám žádný prázdný místo v inventáři, takže naštěstí ještě prodáme naštěstí tam úplně zbytečně, takže zbočíme, ne, koláčka ještě nepůjdeme, půjdeme na temného jezdce, to je level 205, jinak tohle vydám asi ráno a někdy odpoledne vydám buď Minecraft nebo Skyrim, ještě uvidíme. Tak jo, ten temný jezdec jako celkem dostal, ale na to fakt potřebujeme houby nebo elíky, na to potřebuje. Goldu tady má celkem dost, takže když bude vylepšovat, tak bude to dobrá postava, jako bez elíků se to dá. Tady to bychom mohli použít, ale zatím to necháme. Má hezkou pozici 920 na 29, takže to je fajn. To je fajn postava. Dobře, na 27 jsem skončil quest, tak se budeme vzít.
Mohl bych si koupit zvíře, že? Tak dneska tady jen tak rychle naklikám. Počkat. OK, takže tohle bylo pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Bylo to fakt na rychlovku. Mějte se hezky a zítra se uvidíme u dalších videí, takže zatím čus.